Ta rekonstrukce domu byl pro mě nejdůležitější kurz osobnostního rozvoje, který jsem jako zažil ve svém životě. Takže žádná jóga, žádná meditace nebo látky psychotropní, elefanka, lžíce. To byl pro mě nejdůležitější, vlastně takový ten poslední krystal do toho roztoku, který to všechno pospojoval. A od té doby to je kameňák, prostě to je můj průvodce, tady se vždycky zastavím, když jako nevím. V toho okamžiku vlastně došlo k nějaké setkání s duší, která mi řekla, jako, teď už jako, máš jako jinou roli. No. Nebylo potřeba nějak jako měnit rapidně ty okolnosti, jenom jsem vlastně změnil přístup k něm. To znamená, teď už nejsem hudebník, nejsem nějaký učitel nebo průvodce, ale prostě ladím prostor a můžu ladit jako rodič, jako soused, jako syn, jako manžel, ale jako člověk, co nakupuje v sámošce. Ta muzika je pro mě samozřejmě taky terapií. Irskému bubnu jsem vděčný za srovnání laterality ve svém těle. Ty písně pro to CDčko Zemi a řekněme částečně i to nové CDčko Motýl, tak jsem objevil úplně novou kvalitu hudby. Takovou jako terapeutickou, takovou jako ozdravnou.